Dobrý den. Služba Kupon Plus vám umožňuje zakoupit aktuální slevový kupon na terminálech Pay Plus k okamžitému využití. Nabídkou aktuálních slev se můžete pohybovat pomocí červených šipek nahoru a dolů. Kromě základní nabídky lze vybrat z kategorií slev vlevo nahoře, například jídlo, a dále je pak seřadit podle popularity anebo podle vzdálenosti od místa, kde se zrovna nacházíte. Pokud vás nějaká ze slev zaujala, stiskněte tlačítko Koupit. Zobrazí se vám podrobné informace o slevě a adresa místa, kde je možné slevu uplatnit. V případě, že se rozhodnete slevu zakoupit, stiskněte tlačítko Koupit. Dále zvolte počet kuponů, které chcete koupit, a stiskněte tlačítko Dále. Nyní máte možnost zaslat kopii kuponu na váš e-mail nebo si jej rovnou vytisknout. V této chvíli vložte patřičný obnos hotovosti. Terminál přijímá všechny hodnoty mincí a bankovek. Následně odeberte potvrzení o zaplacení a slevový kupon.